otevřel v zápase proti Liberci skóre v 9. minutě, kdy se z přímého volného kopu trefil Gibala. Přesně o 4 minuty později rozehrála akci nová posila hostující Veselý. Liberečtí obránci připravili míč na kopačku Hrbkovi a proto ho nebylo problémem zvýšit na 2-0. Do poločasu stihl ještě chebský Jindráček zatížit konto Majera v brance Liberce dalšími 2 góly. A protože hosté svou největší příležitost v závěru utkání nevyužili, zvítězil Cheb nad Libercem 4-0.